Daleka nyní přicházíme ke Kalovi, vole, kterýho jsme uviděli teďka. Máš dobro madracu. Je bolí prdel. No, to si myslím, že po Libisu, tak možná ty jsi spokcál nebo co, vole? Jirko, dáš jen klíčky, kurá, vole, a donliš, až budeš střízlivý, vole. Jináč, kurá, tě tam nepustím. No, bude, vole. No, vytáhni je, vole. Hlavně se zbičo otoč, vole, zvedni se z kopce dolů, vole, protože do kopce se asi nezvedneš, vole. No, jo, to je asi, vole. To je dobrý nápad. No. Nic, Jirko, by se dáš jen klíčky a až budeš střízlivý, tak ondeš, vole. To myslím smrtelně vážně, jináč budeš dneska chrápat, vole, na kraváku, jo? Jo? Dej ty klíčky, honem, vytáhni je. Neho vstát, Mám je v mikně. No, tak se otoč, vole, a vstaň. Dobrý, vedej telefon, jo? Ten ti nám vyjel. Jo? A říkám, lidi, vole, dneska se ani u nás nestavují, kurá. Chrápejte jí, vole, na kraváku a dojdi, až budeš střízlivý, jo? No, tak to přijdu, vole, Ale já ti to jenom, za 4 dny. no tak mě to je jedno, ale pak si uklidíš ten bordel, co jsi tam udělal. Já jsem tam dneska byl, vole. Je tam smrad, vole, pochcená postel, vole, země tam pochcená. Takže až budeš střízlivý, tak ve čtvrtek, ne, kecám, ve středu, vole, než tam budeš odcházet, vole, to tam vydrhneš, otevřeš tam okno, vole, a bude to, protože takové, vole, jsi, vole, totální prase normálně, vole. Já ti podám ruku, vole, a ty, vole, na to sereš, vole, pochčíš, vole, postel, pochčíš tam zem, nezlob se na mě, vole, jsi pro mě, vole, obyčejné prase, vole, alkoholický. A to je pravda. Říkám, Vstaň, vole, už. Jirko, vole, nezlob se na mě, kurá. Dneska tě nechci u nás vidět. Zkusíš zazvonit, vole, tě pošlu do prdel. Teď ti říkám, Jo, v pohodě. že to jsem nečekal, že ti tady najdu, vole, a vy tady lidi jste vydělali prdel. Nic, kurá, stopím to, vole, já jdu domů, vole, já se na toho debila nemůžu dívat.